Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme neděli 3. února 2019 a vy posloucháte komentované zprávy. Od mikrofonu se vám hlásí zapadlí vlastenci. Ano, my jsme tady zapadli sněhem, protože jak jste ještě mnozí z vás četli, tak Kladno vyhlásilo kalamitní stav, nám tady napadlo 20 cm sněhu. Což bylo docela příjemné na jednu stranu, na druhou stranu já jsem je to nadával, náročné. Soně, já jsem se radovala. Tak, ty jsi se radovala. Takže u nás to bylo rozporuplné, ale přece jenom ta dětská duše, když vidí sníh, tak se zaraduje. Asi ji nemáš, Vladimíre. Tak, já asi vidím, že z toho zase bude. Ale oni hlásí mráz, tak možná by to vydrželo. Tentokrát to určitě vydrží. Takže si asi sněhu ještě užijeme. A podíváme se tedy na první zprávu, bude ze zasněžené České kotliny. A nejenom z České, ale i z Moravské a Slezské, samozřejmě. Ale tam to není zasněžené. Tam to není zasněžené, tam jim prší, mají tam 10 stupňů. A tam tady je mrzlo a chumelilo celé ono je to čeká a nemine, možná. Tak podíváme se na první zprávu, bude se týkat našeho školství. A má název Neodpustitelný hazard ministerstva školství. Měli by na druhém stupni základních škol a na středních školách učit i lidé, kteří nevystudovali pedagogickou fakultu. Ministerstvo školství říká ano. Odbornice KSČM na oblast školství a bývalá poslankyně Marta Semelová takový návrh kategoricky odmítá. S tím, že by do škol nastoupili i lidé, kteří nevystudovali pedagogickou fakultu, počítá novela zákona o pedagogických pracovnicích, kterou připravilo ministerstvo školství. Na začínající učitelé by podle návrhu měli 2 roky dohlížet jejich zkušenější kolegové. Učitelské vzdělání by si nováčci museli doplnit do 3 let. Pokud bude novela schválena, mohla by začít platit už od září. Martu Semelovou návrh ministra doslova pobouřil. Rezignace ministerstva školství na co nejvyšší kvalifikaci těch, kdo mají v rukou naše děti a vzdělanost národa, je neodpustitelným hazardem, který povede k dalšímu snížení kvality vzdělávání. Kromě toho je nepřijatelnou degradací učitelství a přispívá k snížení prestiže učitelů, kteří vystudovali pedagogickou fakultu či jinou vysokou školu zaměřenou na přípravu budoucích učitelů, říká Semelová. Haló novinám. S předlohou nesouhlasí školské odbory. Tento návrh nebyl se sociálními partnery projednán. ČMOS PŠ odmítá návrh akceptovat a považuje ho za ohrožení kvality vzdělávání na školách. Stojí ve stanovisku odborářů, podle nich to může ohrozit zájem o studium učitelství a hodnocení povolání učitele. Upozornili, že i současná podoba zákona ředitelům umožňuje přechodné zaměstnávání nekvalifikovaných učitelů, pokud nemohou sehnat kvalifikované. Odmítavě se k tomuto návrhu postavila také Asociace děkanů pedagogických fakult České republiky. Semelová s názorem odboru i pedagogických fakult souhlasí. Navrhovaná úprava, kdy se před tabuli může postavit kdokoliv, kdo má diplom z jakékoliv vysoké školy, význam studia na pedagogických fakultách degraduje, přitom bez znalostí psychologie daného věku, didaktiky, pedagogiky a dalších vědeckých disciplín se učitelé v praxi těžko obejdou. To, že někdo a někde učí nekvalifikovaný kantor dobře, nemůže vést k zobecnění, že učit může kde kdo bez odborné přípravy na škole, která je k tomu určená, uvedla. Vladimíre, co na to říkáš, co si ty o to myslíš? Já si pamatuju, že ještě přednedávnem byl velký problém, pokud byl na škole učitel, který dlouhodobě učil, ale neměl právě to správné vzdělání, tak se musel dovzdělávat a nebo odejít ze školy. Ono to bylo tak, že to byli většinou učitelé cizích řečí, kteří byli vysoce fundovaní, co se týče těch řečí, výuky těch cizích jazyků, ale chyběla jim jakákoliv pedagogická průprava. A tito lidé, pokud by chtěli ještě, nebo chtěli i nadále vyučovat tyto cizí řeči,
tak si museli projít tím pedagogickým, tou pedagogickou školou, aby věděli vůbec, jak učit. Z tohoto návrhu ministerstva školství vyplývá zcela jasně jeden závěr. Podobně jako to je na celém světě, tak i Česká republika zcela rezignovala na výuku a na vědění budoucích generací. Protože pokud člověk nemá pedagogické znalosti, tak ty děti zkrátka nic nenaučí. Jsou samozřejmě výjimky, kdy byli i nepedagogičtí učitelé od přírody nadáni tou pedagogickou schopností, ale byly to opravdu jenom výjimky. Takže já se domnívám, že toto je jenom další část devastace našeho školství a k tomu, aby naši budoucí spoluobčané, kteří teď chodí do školy, aby toho věděli co nejméně. A není se co divit. Jestliže tady ministr školství Plaga stojí s patama u sebe, špičky od sebe v pozoru před biskou, která jim nařizuje, co a jak mají učit například v dějepisu o našem národním obrození a tak dále, tak se nemůžeme divit, že ti lidé prosazují, aby na školách učili i neučitelé. Tak to svědčí také o jeho světonázoru, o jeho řetilezectví a vůbec o jeho pojetí, jak přistupovat ke školám a k učitelům. Je to vypovídající. Je to člověk, který má zřejmě asi jiné představy o vzdělávání než naši předkové. No samozřejmě, vezměme si, že ještě v roce 89 patřilo tehdejší Československo, co se týče vědomostí žáků a studentů středních i vysokých škol ke světové špičce, tak dneska už jsme hluboko, hluboko pod průměrem a podívejme se i na to, jenom jaký jsou tady tanečky kolem maturit. Za nás, jo, tam byla státní maturita, byla tam matematika, nikdo se s nikým nebavil. Umíš, neumíš, tak přesně tak. A dnes, no my přece musíme podle pracovníků ministerstva školství ty maturity udělat tak, aby jich mohl dosáhnout opravdu každý. Je to devastace jakéhokoliv našeho úrovně, našeho vzdělání. Konec konců podívejme se jenom, já už jsem to tady říkal, myslím, že v pondělí, v pořadu na dopisy posluchačů, za jaké témata dostávají dnes na vysokých školách humanitárního zaměření tituly naši studenti. I humanitního. No, humanitního. humanitárního zaměření, samozřejmě. My jsme prostě úplně zdeformovaní. Tak se podíváme na další zprávu a podíváme se do Paříže. Paříž dnes zachvátili, tedy včera, v sobotu, a zpráva je ze včerejška, nejen protesty proti vládě prezidenta Macrona spojené s protesty proti policejnímu násilí, ale i malá občanská válka mezi levičáky a nacionalisty, kdy se oba tábory demonstrací dnes zúčastnily. Ke střetům s policií došlo okolo náměstí Republiky, severovýchodně od centra, kam se vydalo několik stovek demonstrantů a policie se pokoušela rozehnat. Jak vodními děly, tak i slznými granáty. Samozřejmě, že došlo k zapálení vlajky Evropské unie, symbolu útlaku, pak bylo povinností toto udělat. A žluté vesty jsou proti Evropské unii a dobře vědí, proč. A většina lidí ale také uctila oběti dosavadních demonstrací, jak ty mrtvé, tak i zraněné. Jerome Rodriguez, který byl policií zraněn minulý týden do oka, se dnes mezi, tedy včera, mezi demonstranty také objevil. Dav ho přivítal potleskem. Další člověk zraněný policejní střelou do oka
Frank Dideron řekl, že byl zasažen ve chvíli, kdy telefonoval mámě a řekl, že by rád, aby se policista, který ho střelil, postavil před něj a řekl mu, proč to udělal. Z úst dalších lidí zazněla svědectví, že většina zraněných, a dosud jich bylo asi 2000, byli nenásilní lidé, pasivní účastníci protestů. Policie své jednání hájí s tím, že kdyby nebyl porušován zákon, nebyli by ranění. Objevily se ale i záběry střetů mezi demonstranty a levičáky z Antify, kterým vadí národní a protiimigrační rozměr protestů. Nejdříve byli davem vypískáni, ale pak došlo dokonce i ke střetům. A já tady mám jednu zprávu od Janičky Hruškové, která na webu uveřejnila toto. Zpráva z Paříže. Mnohem více těžce zraněných než minulý týden. Mnoho zatčených, násilí bez konce. Na obou stranách jsou tam žoldáci jak z Antify, tak z řad muslimů, afrických zemí, imigrantů. Moment, teď mi to zmizelo. Musím tady, to se omlouvám. Jakmile já se toho dotknu, tak mi to hned zmizí, ale tohle je, myslím, docela velmi závažné. Takže na obou stranách jsou jak žoldáci z Antify, tak z řad muslimů, afrických zemí, imigrantů. Projdou jen krátkým, ale intenzivním výcvikem a jsou v uniformě. Víme to z webu Žlutých vest, které to zjistili právě od nich. Oni se nemusí bát tohle přiznat. Je to schváleno, podporováno. Nepotřebují žádnou evropskou armádu. Mají tyhle. A určitě si dokážete sami představit, co angažovali za lidi. A ti sami ho budou volit v příštích volbách, tedy prezidentských volbách. Dostanou okamžitě občanství bez žádného problému. Tak to bude v celé Evropě a to už není žádná sranda. Proto vítají, pak je použijí v armádě, u policejních složek a u voleb. Takže to takhle to bude pokračovat a klidně se objeví příští volby, takzvaný Macron dvojka. Tak, jestli chceš, já tady mám k tomu ještě další zprávu, protože i Macron se vyjádřil, že chce udělat referendum. Tak a už to bude za chviličku, mám to tady. Francouzský prezident Emmanuel Macron zvažuje možnost provedení referenda jako prostředku k překonání krize, kterou vyprovokovaly protesty tzv. Hnutí žlutých vest. Informoval o tom list Journal du Dimanche s odkazem na zdroje z vládních orgánů. List však neupřesňuje ani téma plánovaného referenda, ani jeho otázky. Podle informací Macron stále více uvažuje o možnosti provedení referenda dne 26. května, tedy v den, kdy se mají konat volby do europarlamentu. Jako důkaz prezidentova rozhodnutí uvádí list, jak jsem ji říkala, Journal du Dimanche, fakt, že se zaměstnanci oddělení francouzského ministerstva vnitra, jenž má na starosti volby, obrátili na tiskárny, aby byly připraveny na to, až Macron potvrdí datum. Uvádí se, že rovněž byly předem objednány potřebné obálky a hlasovací lístky a teď už se jenom čeká na zelenou z Elizejského paláce. Ale ta zelená může být pro tištění lístků pro eurovolby. Zatím tam není žádná otázka ano, ne. Zajímal by mě, jak tu otázku by Macron položil. To nevím, ale vím jednu věc. Z této zprávy, z tohoto příspěvku, jasně před tím, co si četla z té Francie, jasně se odkopali globalisti. Proč sem tahají ty nevzdělané, násilné pololidi? Aby je ozbrojili. Aby je zařadili do takzvané Macronovy evropské armády, kterou podporuje i Macrela, Angela, a aby je posílala proti původnímu obyvatelstvu. Tito lidé, tito pololidé nebo nelidé nebudou mít sebe menší výčitku pustit se do těch domácích evropských domorodců a masakrovat je. Navíc Macron povolil policii mít u sebe ostrou munici, což předtím nebylo. Takže není možné nebo není vyloučeno, že se začne do vlastních lidí
střílet ostrými náboji. Je to přesně podle scénářů konce evropské civilizace. Ve Francii to je tím, že si Francouzi sami zvolili svou cestu. Sami si zvolili Macrona. Mají to, co chtěli. Teď Macron proti ním bude nasazovat masy těchto migrantů, na rozdíl od domorodců, kteří, když chtějí sloužit v policejních a silových jednotkách, musí procházet psychotesty, musí mít určité vzdělání, musí umět samozřejmě spoustu věcí. Tihle lidé nemusí umět nic. Tihle lidé, většinou černí, musí umět jedno jediné. Nenávidět domorodé Francouze a být je, jak můžou, a jakmile bude možnost, budou do nich i střílet. Protože prošli většinou džihadistickým výcvikem, tak to umějí. A to je teď jenom počátek konce evropské civilizace. A jak tam Macron s Macrelou vykřikují o tom, že se vytvoří evropská armáda, společná evropská armáda, tak si nemyslete, že by to bylo ta armáda, že by byla obsazena lidmi z Evropy. Kdepak, ta by byla obsazena těmito lidmi. Asi také proto Francie projevila zájem o 150 džihadistů, kteří jsou v držení Kurdů a chce, aby se vrátili do Francie. Zřejmě řádně využije. To člověka samozřejmě napadne, pokliže slyší, že je zájem o tyto bojovníky. No samozřejmě, oni jsou vycvičení, jak se říkal. Takže do Francie se budou vracet islámští džihadisté, dobře vycvičení a mající praxi. Samozřejmě nenávidící Evropany. O to tady jde. A tady je jediné řešení, a to je odpor. Odpor s tím systémem těch protestů. Tam je to málo, těch lidí tam chodí málo, ale když to srovnáme s námi, tak tady už to 6 týdnů trvá ty protesty a jsou stále více a více brutálně tlačovány. Podle vyjádření Žlutých vest se tuto sobotu zúčastnilo demonstrací 75 tisíc lidí. Chtěla bych to vidět tady u nás. Já jsem četl 80, ale skoro 90 tisíc policajtů proti ním. Takže tam je to naprosto jasné, jak se ty vládci nové Evropy, spíše jsou to vlasti zrádci té Evropy, tak jak se snaží zlikvidovat vlastní obyvatele i za pomoci migrantů a chtějí, říkám, ona ta, když to máme do historie, Soňo, tak oni se ty civilizace nevyměnili třeba za 14 dní nebo něco takového. To trvalo třeba 50 let. Vem si jenom konec říše římské, tak přežívala přece jenom ta myšlenka, svobodomyslná myšlenka přežívala v Byzanci, ve východořímské říši. Ta vydržela díl, ale i ta potom byla během 100 let pohlcena. Egyptská říše, ta tvár vládla 6 000 let a skončila, ale taky to nebylo najednou. Takže tady se končí evropská civilizace za potlesku námi zvolených představitelů všech evropských států a my v podstatě tím sami rozezníváme nad naší evropskou civilizací ty hrany. No, když půjdeme do minulosti, tak se podíváme na to, že Třetí říši Adolfa Hitlera západní Evropa také tleskala. Je to vlastně pořád stejný systém. A na stejný systém se podíváme i do... To je jiný, Soninko. Hitler byl z Ruda, ale nebyl to člověk z jiné civilizace. Přemýšlel evropsky, kdežto tito lidé, co nás teď mají nahradit, to je naprosto odlišná kultura. To je pravda, ale já mluvím o těch špičkách, které k tomu dávají souhlas. No tak oni ho vytvořili přeci. Podívejme se na Krupa, podívejme se na Manesmana. Proto říkám, nic jiného ani neumějí. Tak ti pořád stejný systém. Ty si ho tam v té pivnici vybrali, tam viděli a viděli tam, jak tam plameně hovoří, když nic neznamenal, a jeho nacistická strana byla podružná,
a oni si ho vybrali a říkali, hele, přes toho bychom mohli vydělávat peníze na zbrojení. A tak ho začali podporovat finančně a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ano, a s Rudou se stal až během druhé světové války, tak se na něj začali dívat, i když tady byly hlasy, které na to upozorňovaly, ale ty hlasy byly potlačovány. Zrovna tak, jak je to dneska. Byli tady Karel Čapek, František Křižík, kteří promluvili v rádiu a mluvili k lidem, upozorňovali na to. A přesto se tady našla značná část lidí, kteří vítali Adolfa Hitlera a vyhovovali jim pořádek. V Německu samotném Albert Einstein, Thomas Mann, Heinrich Heine, ten byl už to, ale takhle podobný spisovatel. A byli to přitom, ano. Leon Feuchtwanger, ty upozorňovali, byli to Němci a upozorňovali na to hnědé nebezpečí. A co udělali u nás Karlu Čapkovi, když napsal, co nás tady bude čekat? Vytloukli mu okna, protože chtěli tady mít pořádek. 360 tisíc lidí za ten pořádek zaplatil životem. A toto je mnohem horší. Protože tady bude vytlačena veškerá evropská civilizace. Ta bude vyměněna, vybita, vytlačena. A nám jedině zbývá historická zkušenost, že nejstarší národ na světě, Slovani, vždycky to nějakým způsobem vydrželi. Vždycky se nějakým způsobem sjednotili a postavili se proti tomu. No a v současné době, pokud někdo na to upozorní, jako třeba Lubomír Volný, tak se řve v lavicích, bouchá se do lavic, píská se a pakliže on uráží. Se proti, a uráží a pakliže on se proti tomu ozve, tak je špatný, je ostrakizován, je mu nadáváno a to je kampaň proti němu vedená už teda samozřejmě v rámci toho, že se blíží evropské volby, ale i tak je to něco tak nestoudného, že lidé, kteří začínají, se pak velice diví, že tento člověk si to prostě nenechá líbit. Takže já ho zcela chápu a podporuji, protože Lubomír Volný, a doufám, že tady u nás zase vystoupí v co nejbližší době, je prostě člověk, který je velice odvážný, je to vlastenec a já před ním smekám klobouk. Ale abychom se posunuli, tak tedy máme tady připravenou Venezuelu. Podíváme se do Venezuely, kde to také vře. V sobotu bolivijský prezident přiletěl do Venezuely podpořit Madura. Evo Morales podporuje Madura proti státnímu převratu a proti vměšování USA. Bolívie je jedna ze zemí, která stojí za Madurem. Jinak Jižní Amerika bohužel se chová jako lokaj Spojených států. No a podíváme se dál. Mezitím honduraské úřady požádali venezuelského velvyslance Polinta Durana, aby opustil zemi. Je to, co říkám, ostatní země kolem se dávají na stranu zla, na stranu USA. Stálý zástupce Venezuely při OSN říká, USA připravují kolonizaci Venezuely. Součástí současné události ve Venezuele vzbuzují oprávněné obavy. Situace připomíná scénář, který byl v Sýrii, v Líbii a nejen tam. A hrozí to nejen obyvatelům, kteří hrozí jim krvavý konflikt. Ve Venezuele nastala absurdní situace, kdy polovina světa uznala prezidenta Madura. Jeho status je zpochybňovaný revolučními shromážděními v čele s Juanem Guaidó. USA a jeho satelity v Latinské Americe, včetně poskoka Evropské unie. A oni tvrdí, že právo je na straně samozvance, který se prohlásil prezidentem. Řeknete absurdní situace? Nikoliv. Je to stejný scénář, jak neokolonizovat státy. Maduro byl zvolený prezidentem již v roce 2013 po smrti Chávese, který byl otráven, a další volby byly v roce 2018. Opět vyhrál, přesto USA toto zvolení zpochybňují.
USA naplňují totiž doktrínu, která se nazývá Manifest Destiny. To je takzvaný předurčený osud, vznikl v počátcích Spojených států. Jedná se o obsazení osadníky celého západu kontinentu, neboli hegemon USA v celé Americe. A podíváme se, jak se chovali. My už jsme o tom měli pořad Vladimír, kdy mluvil o 200 letech invazí Spojených států, ale připomeneme si některá data. V roce 1848 válka s Mexikem USA zabrali 1/3 území Mexika. Rok 1898 také válka se Španělskem. Výsledek byl Kuba, Filipíny, Puerto Rico se dostaly do sféry Spojených států. 1898 až 1934 byla doktrína takzvaná banánové války proti neposlušným zemím Střední Ameriky. Byla vypracovaná strategie a taktika takzvaných malých válek. Tehdy se ještě neoháněly mírem. Tak a teď tady máme. Intervence byla v té době na Kubě, Panamě, Hondurasu, Nikaraguji, Mexiku, na Haiti a v Dominikánské republice. V roce 1933 na Kubě je převrat. Moci se ujímá Batista, věrně sloužící USA až do roku 1959. Další státy 1954 Guatemala, 1964 Brazílie. V roce 1973 byl svržen prezident Allende v Chile a nový diktátor Pinochet zavedl koncentráky na fotbalových stadionech. Tisíce lidí do dneška jsou nezvěstní, byli zabiti. A USA ovšem byly samozřejmě spokojené. V roce 1989 zasahuje USA v Panamě, protože tehdejší představitel Noriega přestal poslouchat Spojené státy a Spojené státy tam vtrhly, protože byla Panama ohrožena komunismem. No a v Sýrii se nepodařilo USA svrhnout Bašára Asáda a tak si zřejmě myslí, že ve Venezuele to dopadnou lépe. Ropa je důvod, že se USA před ničím nezastaví. Dneska zpráva Trump nevylučuje možnost použití amerických vojsk ve Venezuele. Naznačil to, sice neřekl přímo, ale naznačuje tuto možnost. Poslední zprávy. Izrael vyslal do Brazílie 300 ozbrojenců na podporu zřejmě amerických zájmů. Američané tlačí na pilu. Nic již neplatí, ani mezinárodní právo, ani svobodné obchodování. Jsou naprosto bezkorpulózní, včetně vražd a vyhrožování. Jednoznačně se jedná o povýšenecký postoj a zasahování do vnitřních záležitostí Venezuely. A jak řekl v OSN 1. února Antonio Guterres, jedná se o porušování zásad mezinárodního práva. Takže tolik k Venezuele. Vladimíre, mám tady potom ještě k tomu také jednu zprávu, ale můžeš. Já bych tady jenom pár věcí upřesnil. Za prvé, co se týkalo v 89. roce Manuela Noriegy a Panamy, tak tam si on jako legitimně a řádně zvolený představitel této země osoboval právo vybírat poplatky za panamský průplav, který jde jeho zemí. A to přece Američani nemohli dopustit, takže ho obvinili z pašování drog. Vlítlo tam komando do suverénního státu, bez vyhlášení války samozřejmě. Manuela Noriegu unesli a byl odsouzen k doživotnímu vězení a ve vězení zemřel, myslím, že v loni. Takže tady vidíme, že Spojené státy si dělají naprosto, co chtějí. Já to vidím s tou Venezuelou velmi špatně a řeknu proč. Dneska
do dneska, nebo do dnešního dne se mohl Nicolas Maduro opírat o loajalitu a věrnost armády. Protože pokud měl armádu, tak se ten puč nepodaří vnitrostátní. Dnes se první generál venezuelské armády nechal koupit Američany a uznal toho samozvance Guaidó. A to je začátek konce. Já se obávám, je mi to velice líto, ale obávám se, že největší stát s největšími zásobami ropy na světě už nic před Američany zachrání. Jediná věc by ho zachránila. Kdyby se svět postavil, konečně postavil proti Američanům jako v jednom šiku, stačilo, kdyby se postavila Čína, Rusko, Indie, velké státy a řekli by, tak to teda ne. Tak jako to Čína udělala s Iránem. Podívejte se, co udělala Čína s Iránem. Čínský prezident prohlásil, že pokud oni mají smlouvu o válečné pomoci nebo vojenské pomoci, a pokud Američané napadnou vojenský z Irán, tak i kdyby to, tak teď cituji čínského prezidenta Xi Jinpinga, i kdyby to mělo znamenat třetí světovou válku, Čína svým závazkům dostojí. A podívejte se, Američani, i přes šílené řvaní senátora, dneska už je to neboštík, zaplať pámbu, McCaina si nedovolila do Iránu vtrhnout vojensky. Nedovolila. A kdyby se takto postavili státy za Venezuelu, tak by si to ti Američané taky nedovolili. Tak jsou státy, které se postavily za Venezuelu, včetně třeba Turecka, Ruska, Indie a dalších. Tady by mělo, jestliže Američani vyhrožují vojenskou silou, Čína ještě. Tak by se mělo říct, tak to teda ne, jakmile se tam objeví vojenská americká síla, tak tam přijdou naše jednotky bránit svobodu této zemi. Protože jinak Venezuela bude tak vydrancovaná, jako byla Libie. Libie byla šťastná země. Tam se ty lidé měli tak, jako se nám nikdy tady v Evropě nikomu nestalo. Ale zrovna tak i Venezuela, když tam byly nejšťastnější lidé na světě. Ano, to bylo za Cháveze. A všechno to, co se tam děje, tak je, víte, mě, vážení přátelé, směšné, když mi říkají lidi, že to je vina socialistického vedení. Oni si totiž vůbec neuvědomují, že ten socialismus, který byl tady, takže to je úplně něco jiného. To je jenom směřování, to je politická doktrína. Ale proč mají hlad teď ve Venezuele? No protože v rámci velice dobrého obchodního vztahu s ropou se Spojenými státy, tam pustili nadnárodní korporace, co se týče zemědělství, co se týče zpracování surovin, co se týče těžby třeba zlata, diamantů. Ale i pěstování. Ale jsem říkal zemědělství. Konkrétně celé zemědělství. A tyto nadnárodní korporace teď poslouchají sankce, to znamená, že tam přestali v podstatě vyrábět, přestali dávat lidem peníze, přestalo se tam dovážet zboží, protože je embargo. A uměle Spojené státy udělali z Venezuelanů chudáky. Ale já jsem viděl protestující? Já jsem viděl v Caracasu pochod nebo demonstraci za podporu Nicolase Madura. A neviděl jsem tam žádné zbídačelé, vychrtlé. Ano, já jsem si to také všiml. Byli tam normálně živení lidé. Mají bídu, ale netrpí hladomorem. Nemají tam Coca-Colu, nemají tam hamburgery a tak dále. Základní potraviny tam mají. Strašně jim to vadí. Jo, podle Američanů. Ale to byla řeka lidí. To byla ten... Podívejte se na mapu, nebo si dejte Caracas. Ta hlavní třída, to je dlouhá třída. A tam byla řeka lidí. Já jsem to odhadoval minimálně na milion. No, ona byla řeka lidí i proti Madurovi. Ano. Tako, jsou to samozřejmě z celého regionu a z těch různých státečků, protože tak je ta Venezuela složená, to má 23 států, takže z těch byly dováženy profesionální, tak jak to my známe. A říci anglicky. A byli tam profesionální demonstranti hovořící anglicky. Pamatuješ, když byly demonstrace v Bratislavě za pádu Fica, tady v Praze, i tady byly anglické nápisy, i tady se hovořilo.
protože jsou tady velké skupiny lidí, které jsou placené za demonstrace. A ty jsou dováženy do různých států světa. Podíváme se v té další zprávě, ještě k Venezuele, se podíváme právě na fungování mimovládních organizací. Úloha aktivistů a mimovládních organizací, tak je titulek. V politickém boji v Latinské Americe je třeba jako důležitý faktor vzpomenout i některé mimovládní organizace a politické aktivisty. I Guaido totiž začínal jako protivládní aktivista a potom odešel studovat do USA. Určitě není možné podceňovat úlohu aktivistů podporovaných z USA, kteří prosazují zájmy Washingtonu v Latinské Americe. Je zajímavé, na co se jednotliví aktivisti specializují. Ve Venezuele tito aktivisté podporují tažení za svrhnutí venezuelského prezidenta kvůli tomu, že je to diktátor. Naopak v Brazílii pro američtí aktivisté a jejich mimovládní organizace nebojují za svobodné a spravedlivé volby a za účast jednoho z kandidátů levicových Lulu, ale proti korupci. Paradoxně tento boj proti korupci, vedený s pomocí velkých médií, se stal politickým nástrojem v boji proti odpůrcům USA v Brazílii. Díky tomu se podařilo připravit impeachment prezidentky de Rousseffovej z roku 2016, paradoxně i hlasy koupených poslanců. Boj aktivistů proti korupci vedl i k vyloučení i Lulu z prezidentských voleb v roce 2018. A co je zajímavé, u brazilských politiků nakloněných Spojeným státům vyznívají korupční kauzy do ztracena a potrestat se je nedaří, například proti prezidentovi M. Temera. Toho usvědčuje i forenzně potvrzená nahrávka umístěna na internetu. Zdá se též, že bojovníci proti korupci ignorují dokonce podezření i proti Bolsonarovu synovi. Takže takhle fungují v Jižní Americe neziskové organizace. Nejenom v Jižní Americe, všude po světě. Všude po světě tyto neziskové organizace jsou placeny těmi nejbohatšími bankéři světa. Protože George Soros, když je velmi bohatý muž, bankéř, tak přece jenom tolik peněz nemá, aby je mohl všechny platit ze svého. Takže on je jenom průtokovým ohřívačem těch peněz, kde na jedné straně to tam někdo naleje a on z druhé strany to někde vyleje někomu. A protože vždycky musí mít tyto lidé v pozadí jednoho člověka, za kterého se schovávají, který to všechno bere na sebe, tak je to tato zrůda lidská a to je George Soros. A jsem přesvědčený, že ty neziskové organizace nejenom v té Venezuele, ale všude na světě, v Austrálii například tam jsou taky neziskové organizace, které jsou proti migračním opatřením, dělají demonstrace, to je všude na světě. Jedná se o zničení světa, aby konečně přišla ta zlatá miliarda, jak oni po ní toužejí pořád a celý svět měli pro sebe. Pro Venezuelu samozřejmě byly devastující sankce, které na Venezuelu uvalily Spojené státy a které zamezily třeba dovozu léku a tak dále. Spousty věcí, které Venezuelané potřebují právě třeba ve zdravotnictví anebo i v dalších oborech. A samozřejmě, že největší dopad byl přes banky, které se obávaly, že by se dostaly právě díky těm sankcím na listinu, takže přestali poskytovat Venezuele finanční služby a zmrazili jim veškerá aktiva, která měli v bance. Například Bank of England v Venezuele ukázala to. Protože to je zlato, které bylo venezuelské, dané v úschově a oni to ukradli, nedají to. A teď co se týče toho, že tam je hlad. No, tam je veliká, Venezuela je poměrně velká země, má 29 až 30 milionů lidí, ale uvědomte si, že
těm, je tam velký počet soukromníků, malých zemědělců, kteří ten národ živili, ale jestliže jim nesmí nikdo dát, prodat na zasetí semena, z čeho mají oni pěstovat nějaké rostliny, chovat nějaký dobytek, když nedostanou základní suroviny na to, díky americkým sankcím. Tady se musí postavit svět za Venezuelu, ale já se obávám, Soňo, že se ten svět bude stavět proti Američanům jenom verbálně a Američani tu Venezuelu zničí a ty největší zásoby ropy rozkrade, vydrancuje, jako vydrancovali všechny státy, kam ty své hnusné pařáty zatěli. No a Evropská unie, ta už se na to těší taky, protože, jak jsem říkala, nic jiného neumí. Podívejme se na Libii, na Sýrii, na Irák a tak dále. A jenom díky rozumnému zásahu Ruska v Sýrii Bašar Asad se udržel a ta situace se tam normalizuje. Takže uvidíme dál, jak se to bude vyvíjet. Samozřejmě máme obavy, že se to zvrhne a přesto já si myslím, že kdyby celý svět se postavil proti této zvůli, která tam je, tak má daleko větší sílu než Amerika. A podívejme se třeba do Afghánistánu, kde Amerika opět kolabuje stejně, jako to bylo ve Vietnamu a je již smlouva jakási s Talibánem o tom, že Spojené státy opustí Afghánistán. Jsem zvědavá, jak se k tomu postaví naši. Ve Vietnamu, v Afghánistánu, v Iráku, v Sýrii a vůbec těch zemích Američani nemohou vyhrát. To by museli ten národ vybít. To by bylo celkem jasný. Ale já vrátím se posledním z tomu, jak si říkala Evropská unie. Proč vznikla Evropská unie jako protiváha Spojených států? To se prezentovalo. Ale je to naprostá lež. Evropská unie vznikla s dovolením a doporučením Spojených států. Protože Evropská unie musí skákat tak, jak pískají Američani. A pokud by některý z politiků přestal takhle pískat, ať už volbami, podívejme se na volby ve Francii, kdy naprosto neznámýho Tarlíka, umělohmotnýho, Macrona, zvolili, no samozřejmě koho jiného. A protiženský, která tam bojuje za národ. A dokud budou peníze rozhodovat volby, pak ty státy nemají šanci se těm penězům ubránit. Uvědomme si, že těch 13 bankéřských nejvyšších rodin ovládá 98% veškerých peněz na světě. Ano, kdo ovládá peníze, ovládá svět. Tak se podíváme na takovou jednu hámotinu Světové banky, která přišla, jak to je tady psáno, s pěknou bejkárnou, varuje ekonom Pikora. Světová banka přišla s informací, kterou od ní asi čekal málo kdo. Zabývala se totiž otázkou, které světové jazyky rozlišují mužský a ženský rod a nejsou genderově neutrální. Ekonom Vladimír Pikora nad počínáním banky jen nevěřícně kroutí hlavou. Česká ekonomika zpomaluje a premiér si láme hlavu nad tím, kde vezme peníze na sliby, které v předvolební kampani předložil voličům. Vláda v roce 2018 podstatným způsobem zvýšila starobní penze v roce 2019. Jenže kde na to vzít, když české ekonomice pomalu, ale jistě dochází dech a příjmy státního rozpočtu nebudou tak vysoké, jak se původně předpokládalo. V době, kdy nejen Česká republika řeší podobné otázky, se Světová banka zabývá tím, kolik světových jazyků rozlišuje mužské a ženské rody a jaký to má vliv na šance žen dokončit školu nebo získat práci. Nová data ukazují, že 38% světové populace používá genderový jazyk, v němž rozlišuje podstatná jména mužského a ženského rodu. Překvapivě to s sebou přináší rozdíly v šancích žen dokončit školu nebo získat práci, píše Světová banka. Vladimír Pikora se ptá, jak dlouho se ještě budeme zabývat takovýmito nesmysly. Vladimíre, co tak ty dlouho, na to říkáš? Tak dlouho se jimi budeme zabývat? Jak dlouho nám to budou nařizovat, abychom se tím zabývali? Tak dlouho budeme tyto šílenosti
šílenosti páchat, dokud nám budou nařizovat, abychom je páchali. Musíme si uvědomit, že my v té Evropě máme ve všechny státy, vyjma z Ruska, a do toho počítám i Ukrajinu, protože to je taky poskok, tak máme všechny vedení ve vedení státu, včetně Itálie, když jmenu prezidenta. To jsou poskoci Ameriky, poskoci Nového světového řádu. A podívejme se třeba na Německo. Co vedlo radní v tom městě, v kterým teďka Bayreuthu nebo kde, že budou dělat záchody pro třetí pohlaví. Tam budou chlapecké ve škole, dívčí a pro třetí pohlaví. Kdo tam bude chodit? Kluci, který si myslí, že jsou holky, nebo holky, který si myslí, že jsou kluci? Vždyť je to nesmysl. Jsou tam ti, kteří se chtějí okukovat. Mimochodem, víš, kolik je těch gender dalších pohlaví? Asi 27. Jde pak 71, Vladimíre. No, ježišmarja, tak neplatí Darwin, neplatí základní biologické vědecké hodnoty, protože všude a vždycky, a v přírodě to tak funguje, existuje samec a samice. No tak zvířata to tak mají. Zřejmě jsou asi chytřejší než lidi. Tak no, podíváme ne, se. Protože tady je, zvířata nechtějí vyhubit sami sebe, když to část lidí chce vyhubit nás ostatní. Protože takový gender kluk, který projde ve 13 let, jako se to stalo ve Velké Británii, který projde chemickou kastraci, no tak ten už děti mít nebude, o to tady jde. Asi tak. Takže podíváme se na další zprávu. Je to vyjádření Radima Fialy ohledně Salviniho. Je to naprosto nehorázné. Italský soud chce kriminalizovat našeho přítele a spojence Matea Salviniho za to, že bojuje proti nelegální imigraci. Soud předchozí doporučení prokurátoru ministra obvinění zprostil. Hrozí mi 3 až 15 let vězení za to, že jsem bránil uprchlíkům v nelegálním vstupu do Itálie. Nemám slov. Tážu se italského lidu, mám být nadále ministrem vykonávajícím svá práva a povinnosti, nebo mám požádat ten či onen soud, aby rozhodl o imigrační politice, napsal Salvini na Twitteru. My našemu příteli Mateovi vyjadřujeme jednoznačnou podporu. Teď oznámil, že připravuje zákaz vstupu do italských výsostných vod pro humanitární lodě, které zachraňují migranty u libýských břehů. Tvrdí, že tyto lodě podporují nezákonnou migraci, napsala agentura AF. Má naprostou pravdu a jsme rádi, že má odvahu bránit zájmy občanů proti nepřizpůsobivým migrantům, i když mu kvůli tomu hrozí stíhání. To je v uvozovkách spravedlnost podle neomarxistů a sluníčkářů. Ti, kteří bojují proti nelegální imigraci, trvají na dodržování práva a hájí zájmy občanů svého státu, budou zavíráni do vězení. Jsem rád, že Mateo je součástí našeho hnutí Evropa svobody a národů a že reálně problém migrace realizuje. Tam chybí. Věřím, že ve volbách do Evropského parlamentu společně uspějeme a podaří se nám ubránit naše země před imigranty a zbavit je nadvlády bruselských byrokratů. Je to hezky řečeno, ale opravdu ten tlak mezinárodní je šílený. To si řekneme v další zprávě. Vladimír, ty určitě se k tomu vyjádříš. Já řeknu velice, velice krátce, že všichni vůdci nebo představitelé, kteří jsou pro zničení vlastních obyvatel, tak by měli stanout před soudem. Ale to by musela v Evropě vládnout spravedlivost, musel by vládnout řád a musel by vládnout rozum, zdravý lidský rozum. V současné době vládne šílenství. Vládnou nám šílenci, kteří nás chtějí všechny zničit. Ano, o jednom právě budu mluvit. Za vším hledej, dříve se říkalo ženu, teď se říká Sereše. Sereš, fake news a Evropská unie. Novinář odhalil spiknutí Sereše a Evropské unie. Já jenom k tomu řeknu tolik, proč se v mainstreamu píše tak, jak se píše? No, protože zatím někdo stojí. A teď se podíváme na novináře, který
to odhalil. Žádal o zahájení takzvané procedury v uvozovkách trojky pro Itálii a jak s tím souvisí konflikt v novinách Corriere della Sera, o tom píše Sputnik Italia. Sereš se pokoušel zahájit takzvanou proceduru trojky pro Itálii již několikrát. Jak se tedy stalo, že jeho fond Open Society Foundation platí velkému počtu novinářů a influencerů, kteří ho, proč vlastně, stále nazývají dárcem a spontánně podporují všechny jeho kampaně, migrační a rusofobskou činnost spojenou tak či onak s barevnými revolucemi? To jsou příliš naivní otázky. Ten, kdo chce, pochopí všechno z jednoho odstavce. Ostatní jsou pak sami částí problému a samozřejmě, že je jedním příspěvkem nepřesvědčíte. Jenže fakta jsou fakta. I když je dané téma velmi známé v médiích, mám na mysli mainstream, v jiných médiích se o tom jen mluví, je představeno jen málo a neochotně. Dokonce novináři, kteří nedostávají od magnáta žádné milodary, nejsou na toto téma schopni něco říci, anebo to raději nedělají. A právě proto došlo k případu Ivo Gajzi, Luciano Fontana, Federico Fubini. Ten se zřejmě stane klasikou v kronice italské žurnalistiky, který ukáže, jak uvnitř mainstreamu probíhá boj o novinářskou nezávislost. Co se vlastně stalo? Gajzi, zvláštní zpravodaj novin Corriere della Sera v Bruselu, si všiml, že tu něco nehraje, když jeho vlastní šéfredaktor začal publikovat v novinách obrovské titulky o téměř nevyhnutelných sankcích proti Itálii za porušení zákonů Evropské unie o rozpočtu. Znepokojil ho také počet příspěvků redaktora Federica Fubiniho, v nichž předpovídal nevyhnutelnost protiitalských sankcí, zatímco samotný Gajzi viděl, že si Brusel přeje dialog s římskou vládou a jednoho krásného dne před několika dny ztratil Gajzi trpělivost a napsal otevřený dopis vlastní redakci, v němž požádal o odpověď na řadu závažných otázek v zájmu Corriere della Sera, novinářů a čtenářů. Podle něj by šéfredaktor v zájmu Corriere, čtenářů, novinářů měl vysvětlit následující věci. A teďka tento novinář tam vznesl několik důležitých otázek právě ohledně manipulace, ale co nezmínil. Poznamenáme dvě závažné věci, dokonce ani vzdorovitý Gajzi se neodvážil ve svém otevřeném dopise zdůraznit dva v uvozovkách nevýznamné body, kterých si je moc dobře vědom. Za prvé, Sereš měl v Bruselu neveřejnou schůzku s Franciskem Cornelisem Gerardem Maria Timmermansem pro přátele a líné novináře, zkrátka Francem. 88letý Sereš ale není člověk, který by se mohl jen tak vydat na turistický výlet do Bruselu. Pokud s někým hovoří, znamená to, že se chce na něco zeptat, či chce něco nabídnout. A pan Franz Timmermans není jen tak v uvozovkách někdo. Je to špickandidát na prezidenta Eurokomise v případě vítězství socialistů a demokratů ve volbách do Europarlamentu. O čem mluvili? O maličkostech. Sereš prý požádá Timmermanse, aby podnikl opatření, díky kterým by komise zamítla italský daňový manévr. Pak by totiž bylo možné provést v Itálii takzvanou trojku. Sereš prakticky požádal náměstka Junckera a snad také budoucího Junckera, aby z Itálie udělal stejného rukojmí Evropské unie, jako je Řecko. Italské noviny se tak staly pátým pilířem, který připravuje trhy zevnitř na budoucí spekulace. Takže jak vidíte, Sereš je za vším. Vladimíre, chceš k tomu něco? My jsme o tom hovořili, Sereš je jenom průtokovej ohřívač, protože ani on tolik peněz nebá, aby takhle různě přes ty svý fondy tohleto financoval. Ale co se týče těch novinářů, ono nemusí být přímo placený ten novinář s tím Serešem, aby psal pro Sereše, aby psal pro tu doktrínu, kterou chtějí, to znamená zničený evropské civilizace. Ono stačí, když je zaměstnán u mainstreamového média, u mainstreamových novinách třeba, a on, kdyby psal jinak, no tak přijde o práci. Protože dneska to je moderní, dneska to je módní, že se všichni za to musí stavět. Tak jako za komunistů
když tak tam se tvrdilo, že kdo nepíše o perestrojce, takže by si nemohl ani škrtnout. A to byla autocenzura. Ano. A toto je něco podobného. Jedině, kdo může si dovolit říkat pravdu, tak jsou nezávislí publicisté, kteří nejsou závislí na něčích penězích. Ti mohou samozřejmě říkat pravdu, jinak nikdo, i když může o sobě říkat, že je nezávislý, ale to, jakmile je napojen na některé z těch médií, tak není nezávislý a nemůže psát to, co by bylo potřeba psát. Samozřejmě, když se podíváš na náš mainstream, tak v první řadě si musíš položit otázku, pro koho pracuje ten novinář, kdo vlastní médium, a z toho můžeš odvodit potom, proč píše tak, jak píše. Je to velmi jednoduché. Nejenom, je to takový návod, i jak se na to dívat. A nejenom píše, ale i hovoří například v České televizi, na Nově, na Samozřejmě. Primě. Platí to, tohle to platí vždycky, tohle pravidlo. Kromě televize, jedné televize, abych neporušil zákon, tak všechny ostatní televize mají zahraniční vlastníky. Tak, tak. No tak ještě vždycky i u těch novin se musíš podívat, co ten vlastník vlastně, s kým se kamarádí, jestli se Serešem, jako třeba Bakala a tak podobně. Ty vztahy jsou tady zcela jasně dané. Ale on se s ním kamarádí i ten Bureš, teda premiér Babiš. No tak samozřejmě, protože Babiš je ve střetu zájmu. Není ve světu zájmu. Měl by být, pokud by pracoval pro Českou republiku. To ve světu zájmu, vůbec nemá ani jeden sebemenší zájem na to, aby to tady dobře vypadalo, jemu to je jedno. On není ve světu zájmu, to se tady jenom takhle vymyslelo, protože ho potřebují se ho zbavit, protože tady uvědomte si, že tady prochází boj dvou oligarchů. Serešem prosazovaného Bakaly a Serešem neplaceného Babiše. A protože Sereš musí ovládat stát a chce ovládat stát, tak musí Bakala vyhrát nad Babišem. Je to jenom válka oligarchů, válka o peníze, o moc. O český národ jde až v poslední řadě. Tak, tak. A zatímco o peníze vždy až první. Podíváme se do Maďarska. Orbán nehodlá měnit vztah s Ruskem. Tak podíváme se na to, ale podle, tady ještě nedávno se Washington snažil přesvědčit spojence NATO, aby odolávali rostoucímu vlivu Ruska a Číny v Evropě, to píše do Wall Street Journal, ale podle zdrojů novin v maďarské vládě Viktor Orbán řekl americkým diplomatům, že Budapešť, ačkoliv bude plnit závazky NATO, nemá v úmyslu měnit svoji linii vůči Moskvě a Pekingu. Proti pokusům Washingtonu o ustavení tvrdší linie vztahů s Ruskem řekl maďarský premiér Viktor Orbán americkým diplomatům, že chce, aby jeho země byla stejně neutrální jako Rakousko, píše do Wall Street Journal. Asistenti Orbána oznámili, že jako člen NATO Maďarsko stále oceňuje bezpečnost, kterou aliance zaručuje, a má v úmyslu i nadále vysílat své jednotky do spojeneckých akcí. Zároveň však podle slov vysokého maďarského úředníka Orbán protestuje proti americkému tlaku na snížení vlivu Moskvy a Pekingu v Evropě. Podle svých zdrojů noviny uvedl Orbán své výroky v prosinci 2018, tady je to napsané podivně, kdy se předseda vlády setkal s americkým velvyslancem v Budapešti. Zástupci maďarského vůdce se však zdrželi komentáře. Wall Street Journal připomíná, že Spojené státy se v posledních týdnech vytrvale snažili přesvědčit své spojence na to, aby spojili své síly, aby odrazili možnou čínskou kybernetickou špionáž. A dlouho předtím Washington trval na tom, že NATO by mělo zvýšit podporu Ukrajině v jeho konfrontaci s Ruskem. Takže to je jenom výňatek z celého článku a opět se budeme bavit, že peníze jsou až na prvním místě, protože firma Huawei samozřejmě je tak úspěšná ve světě a velmi se to nehodí Spojeným státům. Tam se jedná o 5G, protože ten, kdo ovládne ten systém, který je naprosto rozdílný od toho, co tady máme teď, tak ten v podstatě ovládne veškerou komunikační techniku a všechno a bude vědět o všem. Ale jedná se taky o peníze, protože to chystali Američani a Číňani, jsou rychlejší. Je to neštěstí. Tady by se mělo udělat jedna věc.
odstřihnout Spojené státy od Evropy. Protože to, co dělají Spojené státy, to je něco... Vem si jenom to, letí ruské vládní letadlo na, směrem do, na, do Ruské federace a těsně před jejich vzdušným prostorem se k ním připojí americké špionážní letadlo. A já jsem byl velice rád, že jsem viděl to video, jak tam k tomu přilítlo to 27. Sůčko a ten ruský pilot, jak po tom americkém špionážním letadle, já nevím, jak se to jmenovalo, já se v tom nevyznám, tak jak po něm šel, zkrátka on se na něj nalepil tak, že šel svou kabinou na, na jeho kabinu, no a ten Američan, a jinak kdyby neuhnul ten Američan, tak ten Rusák by ho sestřelil. Byla to jasná provokace ze strany amerického pilota. Protože tam letí ruské vládní letadlo a on letí vedle něj, že z toho vládního letadla to někdo filmuje. Kdyby tohle to se nestalo u amerických břehů? US, number one, u jejich amerického prezidentského letadla, no tak, Ježíši Kriste, to by nám praskali bubínky, jak by Američani řvali. To samý u Izraele. To samý u Izraele, samozřejmě. Podíváme se do OSN. Německo je teď v Radě bezpečnosti OSN, chtělo by tam protlačit i Unii. Verdikt Valného shromáždění byl jednoznačný, kdy se loni vybíralo 10 nestálých členů Rady bezpečnosti OSN. Dostalo Německo hlasy od 184 ze 193 členů světové organizace. Od 1. ledna, kdy Berlín zaujal místo v Radě bezpečnosti, má teď 2 roky na prosazování svých plánů. Jedním z nich je zajištění stálého místa ve vedení OSN pro Evropskou unii. Podle webu stanice Deutsche Welle prý bude v příštích 2 letech hlavní starostí Německa, aby se pokusilo zajistit, že Evropská unie jako celek získá trvalé místo v Radě bezpečnosti. Zatím ho tam mají 2 unijní státy a někdejší světové velmoci, Británie a Francie. Ta první z nich však z Evropské unie záhy vypadne, takže unijní blok tam pak bude zastupovat už jen Francie a je otázka, jak se jí bude německý nápad líbit. Větší šanci na úspěch tak zřejmě má jen německý záměr posílit roli Evropské unie ve všech organizacích OSN. Změna ve složení Rady bezpečnosti se totiž nemůže omezit jen na jedno ekonomické uskupení, byť i významné. Jakmile se otevře otázka přidání stálých členů Rady bezpečnosti, bude se muset rozhodnout, kdo všechno by tam měl trvale zasedat a kdo by měl naopak zmizet. O místo v Radě bezpečnosti stojí zejména Indie, kde žije více než 1/5 obyvatel světa a která v úsilí o stálé místo v tomto orgánu spolupracuje s Japonskem, Německem a Brazílií. Brazílie a také některé africké státy poukazují na to, že jejich kontinenty by měly být ve vrcholném orgánu OSN trvale zastoupeny. Afričané loni požadovali nejméně 2 stálá místa, 1 právo veta a 5 nestálých míst v Radě bezpečnosti OSN. V roce 2005 se zase ministři zahraničí Organizace islámské spolupráce domáhali trvalého místa v Radě bezpečnosti OSN pro muslimy. Ti všichni stojí zejména o právo vetovat jakékoliv rozhodnutí tohoto orgánu OSN. To dnes mají mimo USA a Číny jen 3 evropské státy, vedle Francie, Británie, také Rusko. A kdo by šel z kola ven? Paradoxem je, že kdyby se začalo jednat o změně ve složení Rady bezpečnosti, byli by kandidáti na vypadnutí všechny 3 evropské země. Francie ani Británie už dávno nejsou koloniálními velmocemi a jejich ekonomický vliv slábne. Rusko si drží silný vojenský a jaderný potenciál, ale jeho ekonomika i populace jsou na tom bídně. Sotva lze ale také čekat, že by Moskva, Paříž nebo Londýn na své posty a práva v Radě bezpečnosti jen tak rezignovali. V této situaci si Německo může nechat jen zdát o tom, že v Radě bezpečnosti OSN zasedne jako stálý člen i Evropská unie. Takže co, Vladimíre? Z tohoto článku 2 věci. Za prvé, je to popření výsledku 2. světové války. Je to popření výsledku postupimské dohody, kde se dohodlo, že Německo na 99 let minimálně nebude, znovu opakuji, účastno na možnosti rozhodovat o jakémkoliv problému světa nebo i Evropy. Takže to je za prvé. A za druhé,
podle charty OSN jsou za členy OSN přijímány suverénní státy. Já neznám jeden suverénní stát, který by se nazýval Evropská unie. A toto je další pokus o vytvoření Spojených států evropských jako jednoho státu s nadvládou Německa, s přismrdováním Francie a s kolonizováním všech ostatních menších států na pouhé země, nebo regiony. Gubernie a na naprosto podřízené tajtrliky. A k tomu, jestli někdo to podporuje, tak nemá všech pět zdravých smyslů pohromadě. Evropská unie je uskupení. Není to žádný stát a nemá tedy žádné právo tam zastupovat další státy. Tak asi tolik je to ode mě. Vážení milí posluchači, my jsme na konci komentovaných zpráv. Čas se nachýlil a my se s vámi pomalu loučíme. Ještě vás pozvu na načtené články, které na vás čekají, a sice článek od Petra Žantovského a také od Terezy Spencerové, která, jak víme, je perfektní, co se týká jak Blízkého východu, tak ale i poměru v Evropě tady u nás. Takže doporučuji. Jinak to je ode mě všechno. Já se s vámi loučím, přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a pokojné poslouchání dalších pořadů Svobodného rádia. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.